Jak asi víte, současná legislativa vyžaduje, aby měl každý rozvaděč takzvané ověření návrhu. V praxi to představuje soubor dokumentů, včetně takzvaného typového štítku, které prokazují, že je rozvaděč bezpečný především z pohledu tepelného zatížení. Provádění výpočtu a vyplňování všech požadovaných dokumentů pro každý rozváděč zabírá jistě spoustu času. Navíc ověření návrhu je potřeba provést znovu, kdykoliv dojde k rozšíření nebo výměně přístrojů v rozvaděči. Ve firmě Bonega jsme proto připravili online aplikaci, která výpočty a doplnění dokumentů provede za vás. Celé ověření návrhu zabere opravdu jen pár minut. Systém navíc umožňuje použít různé skříně od různých výrobců. S touto aplikací také vyřešíte i situace, kdy přijdete na stavbu, když již zabudovanému prázdnému rozvaděči, nebo budete muset upravovat používaný rozvaděč. Navíc je tato aplikace s drobnými výjimkami platná pro všechny státy Evropské unie. V tomto videu si ukážeme, jak celá aplikace funguje. Jedná se o online aplikaci, takže není třeba nic stahovat. Stačí si do prohlížeče zadat adresu www.overení-navrhu.cz. Pro aplikaci doporučujeme použít prohlížeč Google Chrome. Jak vidíte teďka na úvodní stránce, tak je tady vysvětleno fungování celé aplikace, která se skládá z 5 kroků. První krok spočívá v tom, že si vyberete přístroje a přiřadíte je k jednotlivým fázím a vytvoříte z nich tak jednotlivé okruhy. Ve druhém kroku program automaticky spočítá nejhorší možné zatížení a nabídne vám odpovídající skříně. Ve třetím kroku jsou čelní pohledy na jednotlivé přístroje, které si můžete pomocí myši přetáhnout do jednotlivých řad ve zvoleném rozvaděči. Ve čtvrtém kroku doplníte firemní údaje, které chcete mít uvedené v dokumentaci. A pátým krokem je to, že vám přijde na mail veškerá dokumentace, včetně typového štítku. Když se přesuneme níže, tak tady uvidíte časté dotazy, které vám můžou pomoci v nějakých nejasnostech. A my nyní přejdeme rovnou k sestavení rozvaděče, a to tak, že se přesuneme nahoru úvodní stránky a zmáčkneme tlačítko Sestavit nový rozvaděč. V prvním kroku je třeba definovat, jaké přístroje a v jakém zapojení budou v rozvaděči fungovat. Aplikace umí sestavovat rozvaděče jak jednofázové, tak třífázové. Na obrazovce nyní vidíte volbu jednofázového rozvaděče. V případě, že zvolím přes rozbalovací tlačítko třífázový, tak se mi rozšíří nabídka přístrojů o třífázové plus přístroje na druhé a třetí fázi. Celá obrazovka je rozdělena do několika sekcí, takže jsou to předřazené přístroje, přepětivá ochrana, třífázové přístroje a přístroje na jednotlivých fázích. Přístroje je potom třeba přidávat do každé příslušné sekce. Předpokládáme, že máte již promyšlené počty obvodů a přístrojů a začneme přiřazovat jednotlivé přístroje.
Pokud se hlavní jistič nachází zcela mimo rozvaděč, například v elektroměrové skříni, stačí jen nastavit jeho jmenovitý proud zase pomocí rozbalovacího tlačítka. Předřazený přístroj, který můžete přidat, tak nabízí v rozbalovací tlačítko jenom vypínače. V případě, že chcete mít v rozvaděči hlavní jistič, tak zrušte zaškrtávátko a pomocí tlačítka přidat přístroj vám v rozbalovacím tlačítku to nabídne už i jističem. Můžete taky doplnit popisek například o hlavní jistič. V sekci přepěťové ochrany lze přidávat různé typy přepěťových ochran, které vidíte pro rozkliknutí rozbalovacího tlačítka. Pokud si nejste jistí, kterou přepěťovou ochranu vybrat, klikněte na odkaz, jakou vybrat přepěťovou ochranu a nabídnou se vám přepěťové ochrany vhodné pro sítě TNC, TT a TNS. Nyní zpátky k zapojení přístrojů. Přepěťovou ochranu máme již zvolenou a další sekce jsou třífázové přístroje. Pro příklad vložíme proudový chránič po určité jmenovité hodnotě. Po přidání proudového chrániče vidíme, že se nám vytvořilo několik dalších pozic, na které je nyní možno přidávat další přístroje. Můžeme tady dát například třífázový jistič. Nebo na první fázi například jistič s odpínáním N-vodiče. A kdybychom chtěli dávat další přístroje například za jistič, který měl hodnotu 16 A, tak vidíte sami, že pokud bych tam chtěl přidat další jistič, tak rozbalovací tlačítko mě nepustí na vyšší hodnotu než 16 A, čímž je dodržena podmínka kaskádování přístrojů. Pro přehlednost je tady také funkce pro zbalení větví, tak aby celý systém byl přehlednější, tak si můžete pomocí zaškrtávátka odškrtnout jednotlivé větve, které máte již hotové. V případě, že byste se spletli, tak samozřejmě můžete přístroj zcela vyřadit. A nebo pokud by to byla zásadní chyba, tak se můžete vrátit zpět na sestavení nového rozvaděče pomocí tlačítka vpravo nahoře. Po ukončení této fáze dáte tlačítko pokračovat. Program nyní vypočítal nejhorší možné tepelné zatížení na každé fázi a nabídnul nám skříně, které odpovídají jak tepelnému zatížení, tak počtu modulů. Výběr skříní může být jak podle umístění, zda půjde o skříň na povrch, nebo zapuštěnou do zdiva, dutý stěn, případně
podle toho, jestli máte zájem o ocelovou, případně celoplastovou. Stejně tak můžete vybírat i podle krytí IP, tady vidíte na obrázku IP30 nebo IP55. Indikace zaplnění skříně přístroji, které jste v aplikaci vybrali, je pomocí zelené barvy, takže bílé políčka vám naznačují, jaká rezerva ve vybraném rozvaděči potom zůstává. Další skříně, pokud nenaleznete vaše oblíbené, jsme schopni do tohoto systému rozšířit. Stačí nám jen zaslat technické parametry a certifikát na uvedený mail. Celkově aplikace nabízí skříně od několika modulů až do 150 modulů. V této fázi máte stále možnost se vrátit případně i zpět na zapojení a v rozvaděči ještě něco změnit. My teďka si vybereme nějakou skříň z nabízených a budeme pokračovat dalším krokem. Tuto část nazýváme rozmístění přístrojů v rozvaděči. Pokud si najdete myší na jednotlivé přístroje, tak se vám tam objeví jednak podrobnosti o přístroji a v případě, že jste vypsali popisku, tak se vám tam objeví i k čemu nebo k jakému obvodu příslušný přístroj bude patřit. Pomocí přetahování myší můžete jednotlivé přístroje pak přiřazovat do jednotlivých řad v rozvaděči, až postupně zaplníte celý rozvaděč z nabízených přístrojů. Až budete mít všechny přístroje rozmístěné, tak klikněte na tlačítko Pokračovat. Materiály, které potom obdržíte. Jedná se o firemní údaje, které se skládají z identifikačního čísla, názvu, adresy a tak dál. Dále z odpovědné osoby pro výrobu daného rozvaděče. Pak v případě zakázky se uvádí počet skříní, což odpovídá počtu mailů s dokumentací, kterou pak následně obdržíte. Každý rozvaděč má samozřejmě jedinečné sériové číslo a jedinečný typový štítek. Je taky nutné přečíst si obecné informace o systémech rozvaděčů, ke kterým se dostanete kliknutím na odkaz. A v těch obecných informacích se dovíte o rozsahu použitelnosti, o termínech a definicích, o předpisech a normách, o konstrukcích a o dokumentaci následného ověřování a pak uvedení na trh. Po prostudování se zase vrátíte zpět na doplňování údajů a kliknutím na tlačítko Odeslat vám přijde následně dokumentace na mail. Po krátké době obdržíte mail s informacemi, jako jsou montážní pokyny, poptávka, dále informace k jednotlivým dokumentům, co je potřeba předávat za dokumenty uživateli, co je potřeba předat v případě České obchodní inspekce. A v příloze pak najdete dokumenty v PODOFO, například charakteristika rozhraní, kde jste uvedeni jako výrobce, rozvaděče, původní výrobce jsme my jako firma Vonega,
Pak jsou tady uvedené typy výrobní čísla, zakázka a tak dál. Pak jsou údaje, které se týkají potom vlastní konstrukce rozvaděče. Dále pokyny pro obsluhu, provozní podmínky a tak dál. Dalším dokumentem je schéma zapojení. Součástí tohoto dokumentu tak je také čelní pohled na finální rozvaděč, včetně popisu přístrojů a v případě, že jste použili popisky, tak je taky popis jednotlivých okruhů. A pak je konečně přehled přístrojů finálního rozvaděče. Dále tam obdržíte poptávku, kde jsou vypsané všechny přístroje, které jste pro rozvaděč použili. Dál vás čeká protokol o kusovém ověření, který po výrobě rozvaděče vyplňujete s tím, že jsou tady jednotlivé řádky a v druhé části vidíte vysvětlivky k jednotlivým řádkům, kterými se potom v tom kusovém ověření řídíte. Dále je to výrobní štítek. Ten výrobní štítek obsahuje také QR kód s odkazem na dokumentaci a pod tímto unikátním odkazem je možné kdykoliv dohledat původní dokumentaci k tomuto rozvaděči, protože zůstává uložená na serveru. Pak taky najdete v dokumentaci prohlášení o shodě, obecné informace o systémech rozvaděčů, se kterými jste se setkali už při výrobě toho rozvaděče, pak pokyny pro instalaci, provoz a údržbu rozvaděčů a naposled montážní pokyny výrobce. Všechny dokumenty program vyplnil za vás, takže jediné, co je potřeba z vaší strany dokončit, je protokol o kusovém ověření. Ten však vyplníte až po fyzickém dokončení a kontrole samotného rozváděče. Takže to je všechno z dokumentace, kterou obdržíte a my vám přejeme hodně úspěchů s touto aplikací.